Tak jak to provedeme? No, odejdu a je. Do čeho by mohla potom odložit ty hořící noviny? Ježíš, že to hoří! Já se musím vzpomenout, co jsem chtěla říct. Nový video, fotím influencery u mě doma. Ta kočka nám tak divně kouká, že je to prostě děsivý. Ahoj, já jsem Diviška a vítejte u nového videa, kde opět fotím influencera u mě doma, jdeme učit. Mám tady Terisu, která je tvůrce tady na sociálních sítích a dneska teda budu týrat jí. Budeme dělat přesně těhle těch 5 fotek, sami ještě nevíme, jak dopadnou, doufám, že dobře. Napište mi do komentáře, která z těch fotek se vám líbí nejvíc a jdeme na to. Mám tady s sebou kameramana Martinka. Martinku, zamávej. Aha, já myslím, že mám udělat jakoby záběr na sebe v zrcadle, tady. Aha. Ahoj. Jsme u první fotografie, která je inspirována Dixie D'Amelio a mě se strašně líbila ta fotka, tak jsem se rozhodla, taky zkusíme prostě přetvořit, jo? A jdeme na to. A budeme ti tam prostě dodělávat trošku. Ta bude černobílá a přes ní budeme dávat potom další ty vrstvy. Jo, to bych udělala teda fotku bez toho trička, jenom prostě chceš ručník nebo máš podprsenku, kde se sundávají ramínka. Mám i ručník. Ano, já jsem úplně totálně vybavená, takže... Tak jo, tak si převlíku. OK, já jsem na to strašně natěšená, takže jo. Do čeho by mohla potom odložit ty hořící hodiny? Tra hodiny, noviny. Tak jak to provedeme? Takže do tohohle toho zeleného lavoru budeme házet hořící noviny, jo? Jo. To bude zajímavý. Tak to dobrý? Ještě. Když tak máme přijdu si nějaký hasičák nebo něco takovýho? Sakryš. Nejdřív se musíme dohodnout, jaký teda budeš držet v ruce. Ale ne, to vypadá fakt dobře tady tohle. To bude hořet. Jak rychle hoří noviny? Prestu. To není, že to nesmí spadnout na zem, kde budou taky noviny. To bude zajímavý, no. Takhle. Já úplně vidím, jak jsem šikovná a prostě pak to pospálím tady. Děkuji, že už mám lehce obavy. OK. Dobrý. Ale těším se na výsledek strašně, protože tohle je sivý, ne? No jasně. Marti, budeš to zapalovat? No můžu, tvé dojmy. Tak já se bojím, ale je to výzva, takže do toho, ale jako jestli to tady podpálím, tak to fakt jako neručím za to. Víš, že si barva na vlasy hoří víc nebo míň. Dobře víš, i nad tímhle, jako jo. Přehodná odejdu a je. Nevím, jestli úplně se mi do toho chce. Takže dívám se na tebe, jo? Jako normálně, jak jsme teďka fotili. Ale co já navrhuju je, že já vezmu ten zapalovač a já s ním přejedu postupně po celý dílce. I když teda podle mě by bylo mnohem lepší říct to jako přes deodorant. Jak moc se bojíš? Jako klidně to už zkusit, jo? Ale... Tohle to nikdy nedělejte, nikdy to nikomu nedělejte, jo? Jako asi můj výraz nebude úplně ideální. Tak to bylo úplně na hovno. hoř, svině. Hoř. Ježiš, dělej. Tak, pojď, Bruku, pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Dobrý, ještě to, ještě to. Sakra. Dobrý? Ne, já hoří, já nic nevidím. Ježiš, ještě to hoří! Já nic nevidím. Já nic nevidím, jo? Celý polejt, no jasně. Tak to je hustý. Ale jako vypadá to dobře. Já bych chtěla ještě jednou. Jako taky asi možná, ale... Může? Jo. Tak jo, pojď, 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 pojď. Bacha, ty ruce. Bacha, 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 bacha. Hej, už. Už to pálilo, že? Jo, jo. Pojď polejt, polejt, polejt. Dobrý, já jsem ale jako ruce v pohodě, jo? Jo, dobrý, stěla jsem to. Ale mě tohle hrozně baví, jako. Tahleta. Byly obavy, ale už ne. Tak to vypadá mnohem líp. Další fotku. Jsem čekala, že to bude hezčí. Nic, pohodě, dobrý.
Já mám tady kytičky, potřebuji nastříhat opět, já mám pocit, že v každém videu musím stříhat kytky. Ty budeme tak nějak zastrkovat za obvaz, který zase mám zde. Prosím, je už to trošku unavený, ale to hezky unavený. Já tady prostě držím. Prosím, růži. Tak třetí. Tak. Tak jinak. OK. To prostě budeš poslepu, no, jakože moc nevadí, nevadí. Teď tam budu zastrkávat ty. Kytky. Chudáčku. Jo, je takhle leze ze spoda pěkně. Tak. Tak, teď ti dám do ruky ty kytičky. Vidím, skvělý. Nikdy jsem nefotila, prostě abych neviděla. Rozhodli jsme se, že uděláme takovou tradici a že nejenom, že budu influencery koupat, ale taky fotit v tomhletom světle a tak. Takže budu fotit prostě z kuchyně. Protože jsem se rozhodla, že to zkusím tímto objektivem. Ano, no a zkusím to s rukama. Možná se jdi dozadu, ty vlasy. No oboje. Mám strašně ráda ten holej krk. Jdeme do vany. Tak se převlíkni normálně do plaveček a já začnu napouštět vodu. Dobrá. A zkoušet naváčet marshmallowny, protože vůbec nevím, jestli to půjde. Jsi říkal, že plavou. Jo, to půjde. Šup. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Když tu budeš lehat, no, tak si nohy strč takhle tady na hodinu. Jo. Možná myslíš? Tady na to. To je dobře. Jsem dost netkavý, fuj. Ty máš lepech, co? Už asi jsi načera. A few moments later. Zvládla bys si ten jeden marshmallow dát do pusy? Nebude to lahůčka, ale tenhle, ten by byl třeba super. Jo. Já to tady zdovolím tady jako mají vlásek dobrý, tak super. Ježiš, on se tam úplně rozpadá. Tak je dobrý. Jak moc je to hnusný? Jako nic dobrýho, ale dá se, no. Čeká to horší. Pozor, jak potřebovala slézt, na to možná? Jo, lezeme? Jo, a já udělám asi, máme u kočkoli tuto. Ale možná jako by to by nejdřív popláchnul, nebo? Ne, já jsem to oplachovala předtím, než to trošku tady pobekla, už jenom. No. Děkuji, že jste shlédli tohleto video, jsme na konci. Napište mi do komentáře, která z těch fotek se vám líbí úplně nejvíc. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, na YouTube, všude možně, kde my jsme, protože my jsme úplně všude. Jo, přesně tak. Doufám, že se ti líbilo. Ale bylo to super, nová zkušenost, takže jsem si to mega užila. To jsem ráda. Další pozitivní recenze. Tak jo, mějte se hezky a čau. Ahoj. Jsem to napadla a celý jak ten objektiv. V pořádku? Hej, it's a holiday. Sežerují pacinku. Miminko.